Tomáš, tak dneska si hrál v jednom zápasu. Můžeš opísat, jak jsi střelil ten vítězný gol? Tak samozřejmě jsem strašně rád, bylo to si trošku štěstí a vlastně to bylo v oslabení. Vlastně Vlasik tom zachytil, hodil mi to do prostřed. Já jsem byl už relativně hodně unavený a nevěděl jsem, jestli vůbec pojedu, ale už jsem myslel, že to jenom nahodím vystřídám, ale zkusil jsem to. Udělal jsem ještě pár kroků, vystřelil jsem a nějak ze štěstím to relativně propadlo. Nevím, jestli se mi to ten hráč dotknul nebo ne, a postřelil jsem Fleryho a určitě obrovská radost. Plánovali jste to tak, že proto si hrál v tom oslabení, že možno přijde ta šance? No tak vlastně v téhle situaci, vlastně, když už to druhý overtime, tak člověk ani nemyslí na to, že dá v oslabení gól a myslí hlavně, aby to ubránil, protože Vegas nás relativně tlačilo a jenom člověk ubránil a když se naskytla šance, tak proč to neskusit a s troškou štěstí se to povedlo. Můžeš ale upřímně povedat, že dneska vyhrál ten lepší tým? Tak samozřejmě Vegas měl mnohem víc střel, trošku nemohli jsme se chytit nějak do útoku, ale zase naopak nás hrozně podržel Jonesy, dneska byl prostě v bráně, byl jak zeď, vlastně chytil skoro 60 zákroků a předved prostě, jaký to je golman a podržel nás poslední dva zápasy a to prostě tomu týmu hrozně pomůže a teďkon už člověk si jenom musí užít ten zápas 7, protože to je vlastně v playoff to nejlepší, co člověk může mít. Po tom pětom zápase jsi povedal, že garantuješ 7. zápas a je to tu. Takže vyhráte ho? Tak já jsem to úplně negarantoval, jsem říkal, že věřím v ten tým, ale rozhodně jsem jakoby v to věřil a nebudu garantovat, vím, že zápas 7, to je prostě se může stát cokoliv a proto to hrajeme, proto i ty zápasy a už se na to hrozně těším a určitě to bude hrozně těžký, protože Vegas si to nebude nechtít nechat ujít, ale my doma taky ne. Můžeš nám povedat, co jste si povedali také věci v té kabině, že jste se vyhecovali na tyto zápasy? Tak samozřejmě, že vlastně toto 3-1, vlastně srovnali jsme to a říkali jsme, že prostě musíme hrát náš hokej, jsme jim proti Vegas předvedli, že můžeme porazit, když hrajeme tu naši hru, sice dneska to úplně nebyla naše hra, ale naopak na golman hrozně podržel a to pomůže a teď už jenom, jak jsem říkal, užít ten zápas 7, ale určitě budeme na to nažavený a tam se už může stát cokoliv, ale určitě se nemůžeme chtít nechat ujít. Díky.